Hlavní kázání, na který se strašně moc těším, má dneska Franta. A myslím si, že se máme na co těšit, to bude hodně akční. Možná jste si všimli už něčeho. Já nevím, jestli můžete děcka zamávat, kdo máte takovou tu speciální věc v ruce. Nevím, jestli to uvidíte, když je tma. Ale zamávejte, ano, ano, možná jste si někdo všimli. Ano, to bude dneska dobrý. Ale až za chvilku, protože teďko bych chtěla mluvit o adventu. A nejdřív jsem si myslela, že když máme takové společné zhromáždění před Vánoci, že to akorát vyjde na vánoční poselství, ale ne, to budeme až příští týden, doufám, že se těšíte, ale máme tady advent a možná spousty z nás advent prožíváme jako čas schonu, práci finišujeme u závěrky, musíme schánět dárky, některé z nás to pojmuli tak, že musí být domy vygruntované, já ne teda, ale některé z nás můžou být v tlaku, že musí všechno mít perfektní. A možná jste viděli na Facebooku takovou hlášku, že 24. prosince přijde Ježíšek a ne kontrola z hygieny. Takže podle toho se řídím. Ale můžeme prožívat různé tlaky, je toho prostě hodně. Ale to, o čem chci mluvit jako takový předskokan, je, že advent je čas očekávání. A Franta potom na to naváže. Dnešní téma je očekávání. A adventní čas je hlavně o tom, aby jsme očekávali na to, co Bůh chce dělat v našich životech. A my už to teďko máme takové jednodušší, my víme, co Bůh udělal. Přišel Spasitel, narodil se Kristus. Ale generace ve Starém zákoně čekali z generace na generaci. Očekávali, co Bůh udělá, kdy pošle Spasitele, kdy přijde to naplnění. A ať už se měli lépe nebo hůř, ať už byli v exilu nebo doma, ať už možná jejich osobní životy vypadaly, jak chtěli, někdy byli blíž Bohu, někdy dál, někdy to bylo nahoru, někdy dolů, tak žili v očekávání toho, co Bůh bude dělat v jejich životech a pro celou zemi. A já bych vám teďko chtěla přečíst verše, kdy Ježíš, když se narodil, tak ho vzali do chrámu a potkal tam Simeona. Je to Lukáš 2 od 25. verše. A hle, v Jeruzalémě byl člověk jménem Simeon. Ten člověk byl spravedlivý a zbožný, očekával potěšení Izraele a Duch svatý byl na něm. Jemu bylo od Ducha svatého sděleno, že nespatří smrt dříve, než uvidí Pánova Krista. Ten přišel veden duchem do chrámu. A když rodiče přinesli to dítě Ježíše, aby s ním naložili podle zvyklostí zákona, tehdy ho vzal do náručí, dobrořečil Bohu a řekl, nyní, Hospodine, podle svého slova propustíš svého služebníka v pokoji, neboť mé oči spatřili tvé spasení, které jsi připravil před tváří všech lidí, světlo ke zjevení národům a slávu tvého lidu Izraele. A byl to úžasný okamžik v jeho životě, kdy on fyzicky viděl to, co očekávali všechny generace. A my někdy můžeme si myslet, ano, tak už se to stalo, a co máme očekávat my? Ale nikdy nesmíme přestat očekávat, co Bůh bude dělat v našich životech. Amen. A naše novozákonní doba, my se stahujeme k očekávání druhého příchodu Krista, ale prosím vás, to není dnešní téma. O tom nebudeme až tak mluvit, možná Franta, ano? Ne? Ale co chci zdůraznit, je to očekávání. Aby jsme nepřestali očekávat, že Bůh bude dělat věci dál v našich životech. Aby jsme hlavně nepřestali očekávat to, že když budeme hledat Boha, tak ho najdeme. I kdyby se dělo kolem nás cokoliv. Můžeme prožívat různý období v životě. Já teďko jsem v práci, mám dvě malé děti, je to všechno, přestěhovali jsme se do domu, z bytu do domu velkého, takže opravdu celku hektický teďko čas. Ale důležitý je, aby naše srdce nepřestalo hledat Boha. Aby naše srdce ve všech okolnostech, které jsme, nepřestalo očekávat na to, co Bůh chce. Myslíte, že Bůh změní věci, které nám zaslíbil, jenom kvůli tomu, že teď nemáme čas? Že by Bůh změnil věci, které naplánoval pro naši církev, pro naše osobní životy, pro službu, v které stojíme, jenom kvůli tomu, že se něco děje kolem nás?
Bůh se nemění. On má svůj plán, který je neustále platný. A pokud k nám něco mluvil, tak se to nezmění. A já tady teď tady urputně na těch lístečkách hledám další verš a už ho mám. Protože je můj verš, než teda ještě bude Franta pokračovat. Je z Jeremiáše 29.13 a já jsem vám vybrala můj jeden z nejoblíbenějších veršů, který celku často zmiňuji dětem, ať už jsme na mladší mládeži nebo na dětském zhromáždění. A je to o tom, že budete mě hledat a najdete mě, když mě budete hledat celým svým srdcem. A nesmíme přestat očekávat, že Bůh tyhle věci bude dělat v našem životě. Jak už jsem říkala, v Korinským se píše, že kdykoliv se obrátíme k Bohu, tak on je tam, aby nás proměňoval a vedl nás od slávy ke slávě. Někdy ty kroky po té cestě jsou pomalejší, někdy možná máme mlhu před očima, ale nesmíme přestat očekávat, že Bůh chce dál dělat věci v našich životech. Očekávat, že Bůh dělá věci v malých dětech, očekávat, že to dělá v nás, té výkonné generaci, a očekávat, že to dělá i ve starší generaci, očekávat, že to dělá ve všech nás. Protože to, co máme všichni společné, ať už je nám kolik chce, je to, že musíme hledat Boha, že on nás proměňuje a že když ho budeme hledat společně, tak ho najdeme. A než pozvu Frantu, tak aby jsme trošku se odpočinuli, vidím, že děti už se tak vrtí a už dlouho mluvíme, tak si pustíme jedno video, které možná už jste viděli, protože jsme ho natočili už před lety letoucími, ale je úplně skvělé a výborně se hodí, takže si to pojďte užít. Ahoj, já vás dneska tady všechny zdravím na našem společným rodinným shromáždění. Wow. No, kdo mě neznáte, tak mě brzo poznáte, protože já jsem Myša Psík. Jo. Wow. A už spoustu lidí mě tady zná. No, a já jsem vás dneska tady chtěl přivítat v našem pořadu. Dneska se totiž budeme učit verš. Jo. Wow. No, takže asi koukáte, kde to dneska jsme a co je to tady za prostředíčko. No, to je speciální prostředíčko i pro našeho hosta, protože ten host nepřijde jenom tak do ledákýho prostředíčka. To je totiž host ze severu, tam, kde vládne velká a krutá zima. Wow. No, takže, ale já už asi nedočkavý, kdo to asi ten host bude. To budete koukat, to vám zaručuju. Takovej host tady ještě nikdy nebyl. No, wow. Takže, hele, hoste, přijď už, přijď, přijď, hop. Nazdar, Míša Pse. Ahoj, Sobice. No, ahoj, já jsem strašně ráda, že jsi mě pozvala do svého slavného, opakuji, slavného pořadu. Jo, no. Já jsem totiž za váma přijela z Uppsaly až ze Švédska. Ze Švédska? Jo. Kde to je? Švédsko je moc daleko. Moc daleko? Jo. Musela jsem letět letadlem, víš. Ty jo. Hele, hele, Sobice, a tak mi řekni, a jsou tam vůbec nějací křesťani, hele, v tom Švédsku? Co? Ale jasně, já tam chodím do církve, do slova života, jako ty tady, víš? A jo, aha. No, teda, to je ale náhodička. Že jo? Jak je to možný? Co? No, to já nevím, jak je to možný. Hele, nebyly už náhodou nějaký soby už tady v Brně někdy, nepřijeli náhodou? No, možná mě někdo něco takového říkal. Ty jo. Hele, a teďka mě to napadlo. Co? Já jsem si říkal, od čeho jsou takový ty stopy na té české, na zemi. To vypadá, kdyby tam jeli nějaký sáně, to bude asi od těch sobů, co přijeli, no, že? Jasně, no, jasně, to jsou ty sobí misionáři, víš? A jo, no tak ještě, že jste přijeli, protože to jsem moc rád, že tady můžeme jít i tady církev teda, no, super. Hele, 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 Myšopse, no, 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 no. Ale ty jsi mi slíbil, co že mě slíbil? Naučíš pověz. Nějaký slavný verš, víš, že prý jste něco na jaře. Tady no. Už dělali. No dělali, dělali. To je totiž hodně slavný verš. No. Mm-hmm. Takovej hodně dobrý, hodně důležitý pro všecky. Mm-hmm. No. Mm-hmm. Chceš ho naučit? Jo. Hele, Sobice, ale řekni mi, jak ses naučila tak rychle česky? No, to je jednoduchý. Já jsem prostě přešla hranice. A najednou jsem to uměla. Ty jo, teda, vy jste ale tam moc chytří v tom Švédsku. Takový bych chtěl být chytrý taky. No, my jsme moc chytří. Představ si, že mi se to nestává. Já překročím hranice a buf, a nic. Vůbec se nedomluvím. Já tam ty psi štěkám, vav, vav, oni na mě štěkají, vav, vav, a vůbec se nemůžem domluvit. No. To je tím, že nejsi sob. No, to bude asi tím. Takhle, tak, osobice, no, tak dobře. Chtěla ses naučit verš, jo. Tak tě naučím verš, jo. No. Jo. Takže ten verš je,
Z 2. Timoteovi 2:2. 2. Timoteova 2:2. Jo, to je jako moje dva parušky, že jo? Přesně tak, to je 2. Timoteova. To jsou dva parušky, to si zapamatuješ moc dobře. No, takže 2. kapitola, to jsou jako přední kopejtka. Přední kopejtka. A druhý verš, to znamená, že jsou to dvě zadní kopejtka. Zadní kopejtka. Jo, ty jsi ale strašně chytrá sobice. Jo. A víš, co se tam říká v tom verši? No nevím. Tak já ti to řeknu. Pověz. Co jsi ode mě slyšel? Před mnoha svědky. Svěř to věrným lidem. Kteří budou schopni učit zase další. Výborně, teda tobě to jde. Ale sobice, nemyslíš si, že bychom to měli naučit i ty naše kámoše tady v sále? No, ale oni to prej už umí z jara, říkal si, víš? No, ale jak se říká u nás tady v Česku, tady máme takový přísloví. Jaký? Opakování je matka psa. Cože? Opakování matka psa? Ano. No, u nás je to opakování matka soba. No vidíš, tak to je podobný, hele, no, to bych nevěřil, že máme takový podobný přísloví, no jo. Hele, tak si to radši ještě jednou zopakujeme tady se všema v sále, jo? Tak jdeme na to. Hele, tak já to jako první zaštěkám a ty to potom jako zasobuješ. Zasobuju, dobře, jo. Tak já jdu dělat sob. Dobře, takže, Co jsi ode mě slyšel? Před mnoha svědky. Výborně. Svěř to věrným lidem. Kteří budou schopni. Učit zase další. A teďka mi sama řekni sobice, hele, sama, jo? Jestli jsi to zapamatoval, odkud ten verž je? Odkud je? No jasně, 2. Timoteova 2:2. Já mám dvě kopítka, přední, zadní a dva parušky. To si lehce zapamatuju, víš? Výborně. Takže, to už všichni budeme vědět a když nikdo nemá parušky, tak má ouška, takže to bude si taky lehce zapamatuje. Takže doufám, že se vám náš host líbil. Taky doufám. Jo. Ale já ještě pro vás něco mám. No ale co máš pro nás? Když se rozloučíš, já mám písničku. Jakou písničku? No. Jingle bells, jingle all the way. A to dál neumím. Ojojda. Ale víš co, nechceš nám zaspívat tu vaši švédskou písničku? Jakou? No, já jsem slyšel, že umíš švédskou písničku. To byl takový dobrý rozlučák nakonec. Ale jakou, prosím tě? No ano, přece tu švédskou. Ale já umím finskou, víš? No tak to je hned vedle, tak nám zaspívej tak finskou. Jo, tak jo. My to stejně tuli, nepoznáme. Tuli, kintala, valaki, jala. Ty jo, já prosím potlesk pro sobici. Takže to koukáte, co? To máme kámoši až ve Švédsku. No, Takže budu se ze všema s váma těšit zase při dalším učení verše a ještě si dneska moc užijte to společný rodinný schromko. Ahoj. Dobrý den, halo. Dobrý den, já budu tak nějak volně pokračovat a já věřím tomu, že tady můžu nakreslit takový obrázek zase pro všechny, jak můžeme hledat Boha, jak je to důležitý očekávat na něho a já si tady pozvu pomocníka, pojďte sem, tady si sedni na určité místo a to není dneska jenom moje dcera, ale ona bude hrát krále Davida, jo? A bude to z období Davidova jako života, kdy to neměl moc jednoduchý, protože musel utéct od krále Saula, který na něho strašně žádlil a chtěl ho zabít. A David se uchýlil do jeskyně Adulam. Možná, že jste ten příběh slyšeli, tak tady David teďka sedí v jeskyni Adulam a možná byste chtěli vědět, jak se David cítil a já si myslím, že to nebylo nic moc, jo, protože seděl v té jeskyni. A já věřím tomu, že tam tu oblast dobře znal, protože kolem jsou pastviny, je to takový údolí pěkný, já jsem se koukal teďka na Google, na fotky, a jestli to tak vypadalo idylicky tehdy, tak se nedivím, že tam ty ovečky hnal, protože je to
kousek od Betléma. A věřím tomu, že to tam znal, že znal i tu jeskyni, že znal vlastně tam ty skály a všechno. A proto tam utekl, protože věděl, že tam najde útočiště. A to je důležité slovo. On hledal útočiště před nepřítelem, útočiště před tou nepříznivou situací a seděl v té jeskyni a přemýšlel prostě o životě. Jestli chcete vědět, jak se cítil, tak si přečtěte Žalm 57 a možná něco přečtu. Smiluj se nade mnou, Bože, smiluj se nade mnou. K tobě utíká moje duše. Utíkám se do stínu tvých křídel, dokud nepomíne zhoubné nebezpečí. Volám k Bohu nejvyššímu, k Bohu, jenž za mě dokončí zápas. Sešle pomoc z nebe, zachrání mě, potupí toho, kdo po mě šlape. Bůh sešle své milosrdenství a věrnost a tak dále. Prostě David věděl, u koho má hledat útočiště, kam má jít. A ta jeskyní bylo takový dobrý místo, kam se uchýlil a když se podíváte do první Samuelovi, já to tady někde mám, ty verše, 22. kapitola 1-2, tak to je vlastně ta situace, kdy on se uchýlil do té jeskyně před tím Saulem, před jeho vojákama, aby se schoval před tím ostrým mečem, seděl v té jeskyni a jakmile se to dozvěděli jeho otec a jeho bratři a celá jeho rodina, tak přišli za ním do té jeskyně. A možná už někteří můžou přijít, děti semka, přijďte semka s mečema, protože tam přišli i bojovníci, co ho znali. A je zajímavý, jaký to byli lidi, jo? Že tam za ním přišli ti, kteří byli v nesnázích, kteří byli zadlužení, kteří měli depresi, byli zahořklí, prostě byli to takový lidi, který byste si možná asi nevybrali za spolubojovníky nebo za toho, kdo by vám měl krýt záda, jo? A přišli za ním a David už tam nebyl sám, bylo tam prej 400 lidí s ním v té jeskyni a je zajímavé, co se s těma lidma stalo, když přišli do té jeskyně vlastně pod tu ochranu, oni je napsaný, že z nich se stali potom ti hrdinové víry, kteří bojovali za Davida. A David tam chválil Boha, David se modlil, a v té jeskyni museli být všichni potichu, protože kolem byli ti nepřátelé, aby je nenašli. Tam kolem toho Adulámu jsou krásné skály a říkala se tomu skalní pevnost. David má depresi a král Saul, můžeme si tady přivítat krále Saula. Vidíte, prostě, to byl prostě king, jo? Ten, když se někde objevil, tak každý věděl, to je borec, to je king, ten je prostě o hlavu vyšší než všichni, prostě sympaťák, jo, prostě charismatický borec. Jo, ten chodil prostě po tom království a každý věděl, jo, to je třída. Ten má na kafe, jo, jak by řekl Míla, doskočil, toho pamatujete, ten jakože měl na to. Prostě byl to borec, jo. A ten teda hledal Davida a nemohl ho najít, což je teda zvláštní, protože hodně lidí vědělo, kde se David schovával. Ale měli Davida rádi a tak spoustu z nich mu pomáhalo. Jo? Prostě on tam prostě měl pomoc od těch místních a Saul prostě nežádlil na toho Davida jenom tak, protože David skutečně byl oblíbený a on hledal a jednou takhle jel. Myslím, že to nebyla teda zrovna ta jeskyně Adulám, možná, že to byla nějaká jiná, jo? Je to zase jiný příběh ze Samuelovy knihy. A jel takhle kolem a viděl nějakou jeskyni a řekl těm vojákům, zůstaňte tady, já musím si něco vyřídit. A tak šel do té jeskyně a šel tam vykonat potřebu, jo, svoji. Jo? A tím myslím, že tam nešel svěřit Bohu svoje potřeby, jak to třeba děláme. Prostě na tom stejném místě, kde David hledal Boha, kde se ukrýval, kde hledal útočiště, tak tam král Saul dělal něco jiného. A tady vznikla taková jako diskuze, jo, mezi těma válečníkama, prostě, hele, Bůh nám ho dal, prostě můžeme ho zabít teďka, tvýho nepřítele. A král David řekl, nechte ho žít, nechte ho být, jo, protože on je pomazaný Boží, dokonce ještě udělal to, že mu ukrojil kus pláště a pak toho litoval, říkal si, to jsem asi neměl dělat, to jsem přehnal, ale on chtěl mít důkaz,
že ho mohl zabít a neudělal to. A potom ještě vyšel ven před tu jeskyni a volal na krále Saula: Sauli, vidíš, já jsem tě mohl zabít a neudělal jsem to. A můžeme zatleskat Svatějovi, to byla dobrá role. jsem rád za jeho odvahu, že se toho zhostil. Nicméně je úplně jedno, kde Boha hledáš, jo? A co u toho děláš, protože tím jsem nechtěl říct, že prostě, jo, je to tohle, protože já třeba jsem se setkal s Bohem na záchodě hodně silně jednou na biblické škole, když jsem četl kšaft od Jana Amose Komenského. A prostě to byl silný okamžik. A díky tomu okamžiku možná dneska sloužím dětem. Jo, protože Bohu je jedno, prostě, kde se s tebou setká. Prostě když ho hledáš, tak on si tě prostě najde. Jo, a bude k tobě mluvit. Prostě dá ti poklady, který, o kterých nevíš. Jo, který prostě jsou skrytý. A přijde v pravý čas, když máme správný srdce, protože král Saul prostě zřejmě asi, i když byl pomazaný boží služebník, i když prostě aspoň ze začátku prostě to vypadalo, že následuje Boha, že ho poslouchá. No, Samuel na to měl trošku jiný názor, protože když Bůh něco řekl, tak Saul udělal půlku a druhou půlku neudělal, protože se chtěl líbit lidem, protože chtěl prostě, jo, nezáleželo mu na tom, aby se stala boží vůle zas až tak, ale byl pomazaný boží služebník, ale nějaké jeho charakterové vlastnosti asi nebyly úplně v pořádku. Ale král David, on hledal Boha, on byl upřímný před Bohem, on seděl v té jeskyni a nevěděl, co má dělat. Musel tam být schovaný, protože nepřátelé byli všude kolem, to nebyli jenom Saulovi vojáci, to byli i Filištinci, kteří na něho byli naštvaní, protože vždycky, když se David někde objevil, tak pár tisíc Filištinců zmizelo a nikdo je už nenašel, nebo něco, jo, prostě byli mrtví, protože on byl skvělý bojovník, takže na něho měli pivku, samozřejmě, takže ho hledali taky. Takže oni seděli v té jeskyni a museli být potichu a v 2. Samuelově, abych řekl správně ten verš, 23. kapitola 13 až 17 je nádherný příběh. A totiž do té jeskyně za ním přišli i 3 bojovníci. A já nevím, koho jsem určil. Dorotka? Bětuška? No, tak stoupněte. Přišli za ním prostě všichni. A kdo bude hrát toho třetího? Teda Samík nebo Indra? A můžou být 4, to je jedno. Takže přišli za Davidem do té jeskyně a teďka tam bylo ticho a nic se nedělo. A David mlčel, měl depresi, prostě říkal si, já tady chválím Boha, nic se neděje, prostě Bůh nemluví, prostě, a bylo ticho. A oni tam prostě přišli a říkali si, tak kdy vyrazíme na ty Filištince, zase je trošku poškádlíme. Měli ty meče, jo, prostě, a čekali nějaký rozkazy, jo, protože tak znali Davida, prostě David přikázal, no, on David se teda ptal Boha předtím, vydáš mě ty ničemi, Bože, nebo nevydáš? Jo? Ptal se takhle Boha a když mu Bůh řekl, vydám, tak David zavelel, tak na ně jdem. Takže oni prostě přišli a teďka tam stáli a nic se nedělo, prostě bylo ticho. A bylo dlouho ticho. A už skoro všichni spali, jak blaniští rytíři. Ale oni prostě neodešli od Davida, oni byli blízko u něho a čekali, co se bude dít. A najednou David řekl, kéž bych se mohl napít vody ze studny, která je u Betlémské brány. David vzpomínal prostě na svoje dětství. On vzpomínal na tu studnu, která vlastně, když se vracel někde z toho, od těch ovcí a tak, tak tam našel občerstvení. Jo, tam našel prostě to, co potřeboval. Jo, prostě občerstvení pro svoje tělo, pro svoji duši. A někdy to máme i my taky. Prostě čekáme na Boha a potřebujeme prostě slyšet znovu čerstvý slovo od něho. Potřebujeme znovu, aby promluvil do našeho života. David prostě neměl jenom žízeň, on prostě řekl, kež bych se mohl napít tady z té studny. Jo, oni mohli tam jít do nějaké jiné studny a tak a do nízmu vodu. A on vzpomínal na tu studnu,
kolem které chodil, když prostě šel z města ven. Čekala ho dlouhá cesta, tak si nabral vodu sebou. A tady ti lesti tři to slyšeli a ten první byl takový jednoduchý, tak řekl, chce vodu z Betléma, tak tam půjdem. Jo? A ten druhý ten byl takový jako rozvážnější a řekl, hele, jako je to 30 kilásků, jo? Jo, a zrovna u těch studny se utábořili ti Filištinci. To nebude úplně jednoduchý, kamaráde. A ten třetí, ten řekl, hele, víte co, jdeme, já vám budu krýt záda. Tak. A šli těch 30 kilometrů, jo, údolím, nějakým si, už jsem zapomněl, jak se jmenuje, a tam prostě museli bojovat potom před tím Betlémem, jo, tak prostě bojujte. Tak, a teďka jeden musel nabrat vodu a ostatní mu bránili záda. To trvalo, než ty studny se navážili vodu, jo, tam se vážila voda, to znamená, že to byl nějaký asi belík. Tak ostatní bojovali a teďka se museli probojovat zpátky. A zase těch 30 kilometrů. Tak. A dali Davidovi tu vodu. A David se z ní nenapil. Ale justy ty můžeš, já vidím, že... David se z ní nenapil, protože viděl, jak ho ti bojovníci mají rádi, jo? Že ho milujou, že... a obětoval tu vodu Hospodinu, protože nechtěl pít tu vodu, kvůli které oni mohli položit svůj život. A já věřím tomu, že máme hledat Boha, že máme najít to skryté místo a my všichni, jak tady sedíme, už v tom skrytém místě jsme, protože Ježíš je to jméno, ve kterém jsme ukrytí, on je ta silná věž. Jo, prostě ať seš kdekoliv, prostě můžeš hledat Boha, můžeš prostě ho hledat v práci, můžeš ho hledat ve škole, můžeš ho hledat i na tom záchodě, můžeš ho hledat v posteli. Prostě všude se můžeš setkat s Bohem, jo? Můžeš mít očekávání a snažit se mu být blízko, jako ti tři byli blízko u Davida. Oni neslyšeli žádný rozkaz prostě, tak jdem, už nevím, co mám dělat, tak něco radši udělám. Oni čekali, až vyšlo to, co bylo v jeho srdci. A to stejný, když budeš hledat Boha, tak třeba neuslyšíš nějaký rozkazy. Prostě prodej barák. Nebo něco. Teďka jsem se nedíval na tebe, Vika, ale promiň. Ale můžete cítit prostě to, co je na Božím srdci. Jeho touhy, jeho sny o vašem životě, o tom prostě, co pro vás má, nebo co můžete udělat vy pro něj. Jo, když budete blízko u Ježíše, tak třeba uslyšíte, koho pošlu, kdo mi půjde. Jo, prostě je to tak, že Bůh chce vám ukázat svoje touhy. Ukázal je i Davidovi, ukázal je prostě všem Božím mužům a ženám, kteří prostě šli před náma. Jo, když se podíváte na kohokoliv, tak oni hledali Boha a měli očekávání. Mně se hodně líbí, můžete si sednout, já už budu pomalu končit. Mně se hodně líbí i ten příměr, vlastně, že máme očekávat na druhý příchod Ježíše. No, ještě si potom zabojujete třeba, no. Když dá král David rozkaz. Takže, ale my máme očekávat na Ježíše, na jeho druhý příchod. A když si přečtete poslední kapitolu Zjevení, já jsem si ho teďka četl hodněkrát a věřím tomu, že opravdu Duch Svatý něco nám chce říct, že Ježíš přijde brzo. A já tomu věřím, že to tak prostě je. A my máme být připraveni, jako ta nevěsta v tom pokojíku, zase v tom skrytém místě, mít zapálenou tu svíčku v okýnku. Jo, to je taky pěkný obrázek toho ukrytého místa, ale věřím tomu, že celý svět bude překvapený, až se Ježíš vrátí, ale ty nemusíš být překvapený. Můžeš vědět, co Duch Svatý říká do tvého srdce, můžeš vědět, co Duch Svatý ti říká teď. A věřím tomu, že Bůh chce, aby jsme byli na to připravení. A já bych chtěl, aby jsme se teďka modlili. Uděláme to asi tak, že poprosím tady bojovníky, aby se rozptýlili tady po sále, můžete se modlit jeden za druhýho, aby jsme byli připraveni na ten příchod Ježíše, aby jsme byli připraveni na to, co Bůh pro nás má.
aby jsme mohli vejít do těch věcí, aby jsme měli správné srdce jako David, aby jsme hledali Boží vůli, aby jsme se zamkli k tomu, že já třeba ten záchod jako používám, protože se 4 dětima v posledních letech to bylo poslední útočiště kolikrát. Jo, ale děti už rostou, tak už útočiště mám jinde. Můžete prostě hledat Boha, kde vám to vyhovuje, ale hledejte ho, protože jak říká Katka, kdo hledá, tak ten ho najde. A ještě v Židům, myslím, že to je 11. kapitola, teďka vařím z vody, tam je napsaný, že kdo hledá Boha, tak má věřit, že Bůh je a že dává odplatu těm, kteří ho hledají. Amen. A věřím tomu, že ta odplata stojí za to. Dá tomu ten čas prostě. No, Justince je trošku špatně, tak asi chce. Tady jsou ty poklady, ty zaslíbení, které potřebuješ si osvěžit ve svém srdci. V Božím slově a v Duchu svatým. Takže já už teďka poprosím jenom, aby jsme se rozptýlili nějak, aby jsme se modlili jeden za druhýho, aby jsme očekávali se správným srdcem na Ježíše. Jestli může k tomu hrát nějaká chvála chvilku. Děkuji. Hledáme, tak tě opravdu najdeme, Pane. Haleluja. Prosím, ať naše srdce je vždy otevřené tobě. Ať naše srdce, Pane, hoří pro tebe a očekává na to, co ty máš připravené. Haleluja, Pane, my tě vyvyšujeme a chválíme tě. Haleluja. Amen.
A než budeme končit, než bude úplně závěrečná chvála, tak jako vždy bych chtěla poděkovat všem služebníkům, kteří nám dneska pomohli, kteří se podíleli na téhle bohoslužbě pro všechny generace. A jako každou neděli i teď bude tady k dispozici křesílko, kde budu sedět tentokrát já, takže pokud potřebujete jakoukoliv modlitbu a pozbuzení, můžete za mnou přijít. A ještě než poprosím teda chválu, a pojďme se ještě na závěr společně modlit, já bych vám chtěla všem požehnat, ale než to udělám, tak vám přečtu závěrečný verš, protože jak už jsme říkali na začátku, každý z nás, ať už je malý nebo velký, tak může oslavovat, chválit Boha a hledat ho. A Římanům 15:5 říká, ať vám tedy Bůh trpělivosti, potěšení dá být mezi sebou jednomyslnými podle Krista Ježíše, abyste jednomyslně jedními ústy oslavovali Boha a Otce našeho Pána Ježíše Krista. A já se modlím za požehnání pro každého, kdo tady je, aby jsme mohli v jednotě, Pane, tebe oslavovat. Modlíme se za jednotu v našich rodinách, za jednotu v naší církvi, za jednotu v našich stazích, Pane. Modlíme se, aby jsme jednotně mohli přijít před tvůj trůn a před tvoji tvář. Amen.